Vítám vás u 31. a podle mě posledního dílu Zaklínače 1. Já jsem Jack Fix a minule jsme si teda ukovali brnění, takže už snad jsme vybavený na ten poslední fight. Takže tam teďka doběhneme a uvidíme, jak to bude pokračovat. Nějaký lagy, nechápu to. Co se děje? Uvidíme, kolik tam toho bude, no, dalšího. Nelze použít během boje do prčic. Tak co? Bojuj, kurňa. Tyjo, ty lagy mě štvou docela. Dobrý, to bylo easy. Tyjo, vidíte to, jak se to seká? Proč, ty vado? What the fuck? No. Ježiš. Kdo ještě? To jdou všichni po mně? No. Najednou to zmizí, ty vado, to bych byl. Tak. Snad se to zlepší, až se načtu teďka do toho starého hrdiště. Aby se to sekat není proč. Nemám nic puštěného pod tím. Aha. To načítání jde dost pomalu, ale dobrý. Není to naštěstí tak pomalý. Oh, už na mě asi čekaj. Co tady? Nech mě projít, Devete. Vypadáš hrozně. Máš pravdu, hrabě. Jsem drahý. Strávil jsem noc se Strigou. Se Strigou? Jaký? Striga už nebude problém. Víš, kdo? Ještě ne. Ale je to jen otázka času. No. Takže nevíš, kdo je zrádce? Měl bys mi Ostritův deník dát, velmistr je... Nikdy jsem neřekl... Ale kurva, zapomněl jsem. Dřív nebo později by k tomu došlo. Zaklínači... Pro koho pracuji? Čekal bych, že už ti to dojde. Pro salamandru. Myslíš si, že je pak... Jsou jenom prostředkem k dosažení cíle. Ještě jednou opakuju. Jsi hnida. Bídná veš. Nekecej, mutante. Chcíp... Tak si asi ty boty budu mu... Ups. To jsem nečekal. Tak pojďte vy šmejdi. Máme novou úroveň. To je taky fajn. Už dostáváme teda zlatý ty. Talenty, což je taky úžasný. Potřebuji najít teď oheň. Tyhle nejste nějak tanky nebo... Jo, už jsem jednou zabil. Típni, tak. Diamantový prach, to se bude hodit. Zastavme do jídla, já nechci teda. Aha. A když tam teda hodím. Lol, já tady mám 3 místa a takhle to nevyužiju. Oh my god, to dám úplně i ten fistech, to je úplně jedno. Cokoliv to dáme, co se nedá ještě použít, ne. Tohle už taky nepotřebuju. Určitě, doufám aspoň teda, takže to můžu vyhodit. Posvěcený meč řádu. Nebudu to br... Nebudu prostě tak. Co tady máme? Zimolest, prdit. A to, jak to tady vypadá, ta lokace nevypadá tak velká. OK. Samozřejmě, že on plný. Máš platný meč venku, ale na tohle to zmetka. Prostě zdraj.
všechny nakopeme, ať nám tady žádný nepřekážej. Ha, tak, takhle se mi to líbí. Právě někde tudy máme jít. Super. Tady nevylezu. No, tak. Ohniště! To jsem přesně hledal. Tělo. Ooo, takových věcí. Diamantový práh. To je ještě takový dodatek, ne? Abych si všechno zvládnul udělat ještě. Tak, určitě budu moct udělat snad nějakou alchymii. Takže máme jeden za tej, máme jeden v síle. A dáme si asi ocelový silný nebo něco takového. A nebo skupinový. Takže jde o to, co budeme potřebovat. No a to je jedno, nikde začít musíme, takže proč ne? Teď nějaký stříbrný máme teda, bolest 20. Proč ne? Myslím si, že je to celku totálně jedno. A teď tohle ještě tady nemám ani tohle stříbrný. Stříbrný skupinový nemám ani stříbrný. To se mi nelíbí. Tam jsem dal ty dva stříbrný talenty teďka. Tady. Jo. Bože. No a jeden bronzový, já ten prostě můžeme dát úplně kamkoliv, prostě si potřebuju. Jeden nepoužívám, takže třeba Kven, taky ne. Igni. Třeba. Tak, teď ještě mapu ani ne, alchymii. Už můžu udělat teda... Jo, tohle je to bílý hradská. Podle mě budu moct udělat dva. Jep. O, oh, dokonce tři. Super. To nás nezajímá. To nás zajímá. A nic jiného nemáme. Hm, tak to nic moc teda. Co nám k tomu chybí? Proč mi to tak přestalo a najednou všechno zmizelo? Vyť. OK. Zaalchymizujem si. Nechápu, proč mi to všechno zmizlo, že to nemůžu dělat. Přece nepoužil všechny tři ty racky, ne, do ajzlu. Tohle se napí. Nevím, co to... Nevím, co to přesně bylo za schopnost teďka. Co jako výdrž. Nevím. Nemám tušení teďka. Co to mohlo být, ale... Na mě útočí, prosím. Hmm, tak asi nic, nebudu to řešit zbytečně. A teď mi spíš řekněte, jak se mám dostat teda dál. No, zkusíme to tudy teda, no. Ale krásně na jeden úder. A to vypadá správně. Tada, zmutovaná Ryla. Zmutovaná Ryla, vážně? Zdravím tě, Geralt. Jo. Už se setkal s... Geralte. Jedinečná transformace. Dar života. Je lepší než živá. Je to byl tvůj experiment? Rajlo, miláčku, že nedovolíš... Geralte! Hey you! Zatřeje! Já nevím, jestli bude lepší... Jestli nebude lepší tenhle ten, že jo? Moment.
Pro mě je to normální člověk, ale jako mohl by se zhejbat třeba, ty vole. No jasně. Sketo. Jedna do hajzdu. Víš co? Tady máš trošku ardu. Do držky. Tyhle ta bolest, to mě má je poser. What the fuck? Dělej! Dost. Umři na podpálení, ty svině. Ty vole, to bych úplně plil, když tohle to se stane. Cože, to je ten? Jo, Rafarda. To je dobrý elixír, to jsem rád, že ho mám. To je napr, tohle vůbec nechám, proč mám. Tohle se šmejt vyhodit, nechci. Ne. Přešli si to. Zahoď to. Měl bych si nabrousit tím diamantovým prachem? Nejspíš, anebo nějakou touhle ctou. Ještě takhle. Florény. No tu nejlepší runu už nemám, že jo, takovou tu zelenou. Proč se nemůžu použít, prosím vás? Zastrčte ten meč. Zaklínači bude to. Říkám, zastrč ten meč. Ne, dobře. OK. Nějak se mu nechce. Pro mě na toho psa platí stříbrňák a na toho týpka platí ocelovej. Aha. Tak dost. Okej, tohle by šlo. Tada! Teď už byl. Postavil se proti salamandře. Tak se mi to líbí. Nelegální meč, to je fakt super. Že už? Jo. Ta alchymie furt nejde? Já to fakt nechápu, proč to přestalo jít. V jednu chvíli jsem měl takových možností a v druhou chvíli mi to všechno spálili. A jízli. No nic, jdeme dál. Když moment, ještě se nažereme rychle. Jo, a zkusíme. Jo, to je žlutý meteor, ten asi, jo, on nepůjde. No, já jsem blbej, tohle nejde na zbraň, jo. Co je tohle? Nevím. To je meteorit, to nás taky nezajímá. Co to ještě máme? Není zžer. Jo, tak toto ale natřutím diamantovým prachem, že? Já se omlouvám takovýhle zdržování, jakoby, ale... Prostě a jednoduše. Co chci připravit do boje, že jo? Tak, ještě nějaký to jídlo máme. Dobře, jsem si něco přerušil. Nevadí. Jdem dál. Kdo nás čeká tady? A...
Neřekl bych. Pojďte psi. Ne, vyjdou všichni. Ty vole, tak to si radši vyndám, ale ten stříbrný. Dobrý, ono to na ně funguje. Přesně proto jsem si vyndal ten stříbrný, ano. To bylo všechno? LOL. Trošku nadupanej zaklínaček. Všechno. Všechno rozbíjí. Ty jsi přežil. Au. Počkat, já si vlastně můžu z nějaký ty mutageny, že z nich. Nevím, třeba mi k ničemu budou. Au. Au, OK. Mák salamandry, chlape. Jsme. Jo, počkat, bych měl vydat. Na ně ocelovej. Ty kráso, WTF? WTF? Ty kráso, to dobré průser. Wow. OK, myslím, že ne, takže jdu si k ohni pěkně lehnout chvilku. Sednout, protože wow. Jsem byl rád, že jsem to přežil do hajzlu. Doufám, že se neobjeví znova. Tak. Vlastně objeví, co? No ne, doufám, že ne. Plný hápka máme. Možná, že tenhle díl bude delší zase, ale takhle u konce už. Čivo, co seš zač? Máš špatný meč, tak jinače. A nebo nemáš? Ty vole, tak co to je? Jo, aha, počkej, já jsem měl. Jasně, jasně. Krása. Proč se nedobil? Zkazal jsem poslední úder, sakra. Měl ho rozpůlit, to bych se smál. Už chcípni hajzle. Co to bylo? Nejsem si jistý, ale vypadali jako mutanti. Jsi tu v pravý čas. Přece tě jen tak neopustí. Díky. Geralte. Základna sala. Taky si myslím. Proto jsem sebrala klíč ke kryptě. Můžeme? Jdeme. Měl bych si něco nažrat rychle. Podívejte, jak mám najednou prázdný inventář, těsně před koncem hry, no to je pose. Co není možný. Tak bych si to měl uložit. OK. Oh. Thank you.
Chudák rytíř, ten se ani nemůže hnout. Tak jdeme. Ne, zůstanu tady. Trochu sil mi ještě zbývá. Tak... Ne, Trisit. Od kdy na působení potíží potřebuji tvé svolení. A nebo ty mé, kdy... Tris. Někdy jindy. Ostatní tu budou hned. Jdi. Uvidím. Hanem. Tak, jsme tu. Zdravím vás, pane Garkajne, mám špatný meč na vás. Seřežo. To bylo taky dobrý. Takový sra se s tím nebudu. To teda nebudu, kurňa. Tada. Není nic důležitýho asi zřejmě. OK, takže se koukneme, jak to vypadá. Tak ale jedem, hoši. Hurá. Ale ne. Tak. Schválně jsem se tak napil elixíru odhalí neviditelné protivníky to. Řekl jsem si, proč to neskusit jen tak ze srandy, aspoň vyzkouším všechno v téhle hře, nebo většinu toho, co mám. Jo, já mám vlastně tohleto, a to bych si rád nechal. Jo, vidíte tamhle ty dvě červené tečky, tak to jsou animáci, ale já to zruším. Tak. Wow. A vidíme pěkný prd. Štěnu uložíme. Tak, máme teda stříbrnej, potřebujeme silnej. OK, na tohleto bychom nám nepotřebovali naopak. Takže já s tebou nechci bojovat teďko. Tak. Hajzlové jedni. Jahoda! Sežeru si jahodu, ať mi to doplňuje. Možná. OK, tak asi ne. Tak, to by měl být pejsek. Oni si myslí, že jsou něco víc, ale to teda nejsou. Už můžu zřešit tu jahodu? Dík. Tak. Jahoda hotová. Jdeme dál.
On tady je taky chodba. Jo. Monko, pak nás dovedeš ty. Houby. Nechcem houby. Neříš je? What? Kde to jsme? O! Oh. Raila tě vždycky obdivovala. Škoda. Nech už. Jak si přeješ. Hleď, můj koščej. Dokonalý zabiják. Česky v knížce to byl Kostěj. Stříbrnej. Zaklínači, ty seš na tupej tupej. Ale to škurňa. Au, au, au. Bolí, no. Zabij ho. Dobrý. Oh. Oh. Hm. Už to zmizí jako? A budu je ztrácet jako do nekonečna nebo co? Už, když to zmizelo. Fajn, takže omlouvám se to ukládání, ale je to potřebný. Tady už začíná jít do tvýho. Takových cest zase. Ohniště, ano, ano, neuvěřitelné. Jsou tak hodný ty tvůrci. Ah, první životy, fú, to je krása. Co pak se to tady děje? Asi nic. Takže zpátky. Tohle je když tak nás checkpoint, že se tam můžeme vrátit doléčit. To je fajn. A jdeme dál. Tohle bude asi dlouhý díl, tyjo, no. Když tak o tom přemýšlím. Kdo to jediný, co by to chtělo. Ale ty vole, ten zakněž. Ve trojice vytáhne vždycky ten meč, co potřebuje. Já jsem na to zvyklý. A je to dobrý, ale takhle ty jo. Dobrý, je tam ten druhý. Já to posral. Nevadí, stejně půjdou k zemi. Jo, a postavím se proti ní klidně znova. Umři. Ty jo, on má u sebe každý nějaký jídlo, to je dobrý. Se mi hodně líbí. Těch peněz, co má každý u sebe. To je taky krása. Tak. Kam teď? Ne, zase sam... Ne, nevětví tady. No správně. Nemůžu otáčet kamerou, proč? Dobře, OK. Už mi pěkně lezeš krkem. Zabil svého koščeje. Víš vůbec, kolik mi dal práce? Tak to hold budem muset vyřešit. Že by už konečně? Tradičnějším způsobem. Už se nemůžu dočkat. A je. To teda znělo hrozivě. Ale já ti říkal, že nemáš chcát proti větru. Nějak moc mluvíš.
Už máš naděláno v gatích, co? Tentokrát chčíješ přímo proti Thor. Ale ne. Moment, tak to, proti těmhle těm nejsi, protože jsou hrozně tanky, tak... já mám ještě furt půstnutý ten meč? Jo, mám, čo? To je fajn. Čekat. Takže tenhle. Krásný damage dávám. Tak asi jsem vlezl do hrám, ono by lepší. Druhý se na mě nedostane totiž. Zkusíme pár znamení. A... opět se nám hají, ale já jsem uhasil tím ty plameny, protože takže jsem to strašná píča. Poslední. Yes. Ty vado, on spavne toho draka, ne? Ty vado, do prčic. Teda zmutuje nebo nic takovýho. Jsi na řadě, Javede. Už dávno jsem se naučil spoléhat, jen teď pošlu do lazaretu těžký ozbrojence, který tam vymlátějí všecky zraněný přímo před očima ty zrzavý štětky. A až přijde řad, co ty na to zaklí? Blafuješ. Poslal jsi na mě vrahy. Mažeš mi med kolem. Alar Zar. Tak, a je to tady. Tohle by mělo být. Berengarův amulet. Samozřejmě. Sice jsi mě oslabil, ale stejně chcípneš. Aha. Zbytečný souboj a zbytečná smrt. K ničemu to nebylo. Skoro k ničemu. Nechápu, kde Berengar ten medailon sebral. Wood? Možná se chtěl Javedovi postavit. Wood? Co to tam má nakástěnýho, nebo co? Kde by mi vysvětlili radši jak? Moment, já bych měl mít ještě ten jeden elixír, kde ho mám? Děláte si ze mě prděl. Já měl mít ten elixír. Jo. A jízle jeden. Mrtev. Hajzle. Co to? Wow, to bych potřeboval. Už dřív. Mirror. Nepřeložený zrcad. Javede, slyšíš mě? Co se děje? Jak pokračují mé experimenty? Nutně potřebuji ty zmutované rytíře řádu tady ve Vizimě. A pošli i pár těch nepovedených. Teď už si nemohu dovolit zpoždění. Odpověz. Ha. Kam je to partlo, nebo co? Já nechci. Jsi měl najít ty. Geralt. Jsi v pořádku. Řekla jsem ti, že se o sebe postarám. Co se tam dole stalo? Povím ti to později. Geralte. Vůdce Salamandry je mrtvý. Skvělé. Zjistil. Ano. Řád. Oh, bože. Přesně. Musí. V přístavišti jsem viděla člun. Dobře. Musí varovat krále. Takže jak to vypadá s úkolama?
No, dobrý. Prostě a jednoduše musíme dojít. Za lodičku, do lodičky. Co ten druhý úkol tenhle ten? Jo. Tím doděláme oba hlavní úkoly a GG well played, bych řekl asi. Dobré, hodně dlouhý díl do prčice. Ale tak, je to poslední, takže nemá cenu to protahovat. Jsi... Ano a... Tak pojď. Šup šup. By to už věc skončilo. Začíná akt 6, závěr. Epilog, ano. To jsem přesně čekal. Pane, vítězství. Navzdory velkým ztrátám se nám podařilo získat obchodní čtvrť. Výborně. Neseš nějaké zprávy od Deveta? Je mrtvý. Zabil ho zaklínač, ten bezbožný řezník. Stejně byl k ničemu. Už městští vyvolávači informovali lid, že se z Ady stala Striga? Ano, ale zaklínač tu Strigu našel. Geralt z Rivie. Jedině on může překazit mé plány. Musíme rozšířit ohně chaosu. Vypusť další experimenty a nech elfy nadělat zmatek. Velmistře, protestuji. Jako příslušník šlechty? Dost. Dej lidem víc jídla a řekni jim, že každý bohabojný člověk najde útočiště v pevnosti řádu planoucí růže. Adalberte, děkuji ti za tvou věrnou službu. Odneste ho. Začíná nová éra. Éra nad lidí. Nikdo mě nezastaví. Jmenuji tě svým novým pobočníkem. Víš, co máš dělat? Zabít zaklínače. Tak jdi. Ha, aha, aha. Natrefil jsi... Jsem rád, že jsi naživu, ale spěchám. Pokud máš něco důležitějšího než spojenectví Temérie se... Co se stalo? Jen si dovolím učinit zadost běžné zdvořilosti. Triss. Jaký historický mezník? Jelikož je království v jednom plameni, rozhodl se... Nepochybně s tím ambiciózním rad... Foltest se musí dozvědět o velmistrově zradě. Tohle nebude pěkný. To je poslední úkol teda. Co to tady děje? Vítám, pane. Máme tu několik... Moc se jich nezastávej, hochu. Budeme s tím bordelem muset něco udělat. Nejprve činy. Cla můžeme projednat později. Vysosti. Sklapni, Geralte, nebo tě nechá... Nerozčiluj se, Radovide. Je to moje škoda nebo tvoje? Jedno po druhém. Dostaneš ty tři... Cože? Mělo to být pět... Co pak jsem nájemný vrah? Bude vás to stát 10 000. Nepřeháněj, ano? Jsem kurva král a králi se sluší prokázat úctu. Dostaneš tři ve... Pojďme ob... Tak dobře. Mé armády přispěchají na bratrskou pomoc. Hned jak podepíšeme smlouvu a co se... Bratrskou pomoc si laskavě strč za klobouk. Příliš to smrdí vypalováním... Okamžik. Ano. Promluvíme si o politice, ale opovaž se zmínit o neutralitě. Přání krále je... Prostý lid se domnívá, že řád válčí s mým vojskem. Ale nenech se mýlit, je to čistě mezi mnou a... Řídil všechny akce Salamandry. Jakže? Říkal jsem si, že tě to bude... Věru zajímavé. Ten pak... Budeš si muset vybrat spoje. Vidím, že tě už ta sladká... Abychom to nějak uzavřeli, králi. Mohu ti rad... A kouzli tvých půvabných kamarádek, co? Ano, to můžeš. Ale nezapomínej, Ranuncul, že tenhle... Scéna jako z malířského plátna. Král, člověk a zaklínač spojili jsme síly v boji proti zlu. Nic... Zaklínači. Pane králi, ta... Už o tom nemluvme. Neboj, nejsem pomsty chtí. Jak si... Chtěl bych vědět, kdo... Tu přeměnu má... Devet? Proč by to... Chtěl si udělat do... Skurvy syn jeden. Jeho nadřízení předpokládali, že pokud se princezna stane... To mě těší. Můžeš jít. Je 4 lokty vysoká, vypadá jako pivní soudek. Tlamu má od ucha k uchu, plnou zubů jako dýky. Dráp jak divoká kočka a rudé oči. Pochybuju, že by král Radovid stál o takové...
nevěstu. Spojení dvou největších severních království se však neuskutečnilo. Mladý redanský vládce brzy získal přezdívku, která přesně vystěhovala jeho povahu a politiku již uplatňovala vůči svým sousedům. Radovit nelítostný. Tak jdem na to. Ježiš, Marigoldy ještě. I pravil, cože? Sepisují přesný a důvěryho... Víš, Marigolde, on doslova řekl. Moc... Ty vůbec nemáš smysl pro poezii, Geralt. Ty se... Pero je moc... Musím se dokončit. Rozumím. Tak. Já to uložím. To je nová úroveň, tak to moment. Oheň. Tady nikdy musí být oheň určitě. No, ale jinak teda... úkoly chci kouknout. Siegfried. Ukažte mi Siegfrieda. Jdi mi z cesty, Geralte. Tak měk. Nepleť se do toho, mám s... Tím, že předhoď... Naši velcí bratři nejsou mutanti. Je to nová rasa, nová naděje. Rytíř planoucí růže, který brání netvory před lidmi. Jak hlub... Už do boje! No tak, do hejzlu. Tak pojď si k Fríde. Ten mrtvej. Si k Fríde, jsi na řadě. Siegfriede, neser mě. Co a tanky, hajzl? A je to tam. Ještě tebe, tebe už jsme jednou taky rozsekali, takže... Nope. Oh. Nepěkné. Úžasné kombo. Řád ukázal svou pravou tvář. Velmistr se musí cítit. Všechno vsadil na jednu kartu. Zmutovaní rytíři řádu terory... De Aldersberg ví, že historii píšou vítězové. Musíme ho zastavit. Pojď. Veberky jsou za 18 a... Uvízli jste mezi... Zdálo se mi o tobě, bělovlasý. Tvůj osud se vyplní. Budu si to pa... Všichni mi něco předpovídají, prdele. Se nedivím, že ten Geralt z toho celý unavenej, tyhle. Furt mu předpovídají, jak umře nebo něco. Jdeme, schody dolů. Aha, potíže. Ukec. Hele, já jsem mutant, ty seš mutant. Znám spoustu nestvůr. Já jsem hrozbou pouze.
Řekněm. To mě v... Co tu děláš? Už se nemusím schovávat na Krchově. Tady je to bezpečněji. Obyvatelé domu proti to... Trochu se mě bojí, to jo. Jenom ten malý smrad v jednom kuse dolejzá a hub... Musím už jít. Máme tady ohniště, takže fajné. To určitě využijem. Co alchymie? Samozřejmě, že nic. Takže nějaké to zlaté vylepšení. Takže ocelový skupinový už máme, tak si dáme ještě stříbrný skupinový. Jo, takhle. Se určitě bude hodit. Už nevím, kam to dávat, ty bronzový. Igny máme taky na bronz... To už taky, to prostě. Hold Irden. Nebo spíš jaká je maximální úroveň, takhle. Bez klíče ty dveře neotevřu. To prdele. Julián odjel do Koviru a paní Jezera se ptá, jak se osvědčil meč. Pustelník utečen z Novicka. Mám strach. Co máš? Znáš i... Ne. Když připovídalo se, že nastal věk meče... Ne. Tohle to ne, to z Itilino už jsme slyšeli párkrát, takže nope. Utečenec. Buď nezdržíme se dlouho. Chcete se uchýlit pod ochranu věčného ohně? Je tu snad... Můžete zkusit... Kam vedo? Do jiných sklep? Risk. Klíč by měl být... Aha. Klíč. Co to vlastně všechno? Co jsem to právě nazbíral? Jo. Aha. Silný alkohol, že bych mohl udělat nějakou alchymiu. Smějme se tváří v tvář smrti, kurvě prohnilé. No jo, vážně můžu. Co je to dva? Jeden zlatý talent, to je nice. Ne. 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 No, tohle by se mi zrovna hodilo možná i. Jestli nebudu moc nic jiného. Jak říkám, chci použít všechny tyhle ty většinu, takže vidíte, nic jiného nemůžu, takže si dáme pár vlašťovek asi. Tak, ještě máme dokonce na jeden nejspíš. Ale nějaký divný. Zkusíme racka. Ano, to jsem přesně doufal. Bych radši. Tak si dám asi ještě, no nevím, brba. Ne. Dáme si úplně jak... No, brdíme na to. Tak, naházíme se tam elixíry. Takže vlašťovku určitě jo. Co tu mám ještě? To by se možná mohlo... No i když uvidíme. Jo, já jsem si zapomněl rozdělit ty talenty. Jo, vlastně já jsem ještě nepil. Pí. Krása? To je krása. Tohle to se mi pak může hodit jednou a... Ještě nějaký, tohle to teda tam dáme a to je asi všechno, co mám. Tohle to vyhodím, to nechci. Neznámý olej, na to taky prdím. Jo, počkat, to je na ten, na meč. Co to dělá? Co jsem to tam dal? Moment.
Jo. To není špatný a to je asi všechno teda, já nevím. Jsem hrozně byl vyhledaj ty elixíry, to je jedno. Takže takhle, ještě oheň jednou. Tohle je fakt zdržní, tady jsme se zdržel dlouho, teda, zbytečně. Mám ale zlatý talent, to je důležitý. Co máme tady? Energie, odolnost vůči ne, ani nějak ne, dík ne, to taky ne, obratnost. Přesně tohle to. Teď stříbro. Umožňuje vyrábět petardy takhle před koncem, to je super, to už nebudu dělat. Proč ne, třeba nějaký potkám ještě, co to třeba bude hodit. Cokoliv, cokoliv, co můžu, tady takové meditace. A už konečně musíme razit do hajzlu, už jsem se tady zdržel strašně dlouho. Tak, kde je kurňa ten klíč? To je potřeba. Dozvěděl se. Omlouvám se, ale já to nechci číst. Ne, že bych to, nebo ne, že bych to nechtěl číst, ale fakt nemám čas. Ty vole, kde by mohl být ten klíč? Zkusíme si, už ho náhodou nemám. Jo, hovno, to bude tady. Aha. Co pak je tohle? Svěžest ze Ugla. Tohle ne. Ty vole. Tohle už jsem čet, to taky nepotřebuji, ale já mám další alkohol, že jo? Já to prdím, jdeme. Už toho mám dost. Tak. Bude tak hodinový díl, ty vada. Tak, tady jsem se rozhodl, že to teda ukončím, protože je to fakt 54 minut. Bylo by to moc dlouhý a už taky to moc dlouhý a navíc ještě to není vůbec konec, takže díky za to, že jste se dívali, každý like, odběr a komentář potěší a já se na vás budu těšit příště. Mějte se, čau.